Takže dobrý den, já vás vítám na dnešním semináři, kde vám budu referovat mou cestu do Fínska, konkrétně na stáž do finského klubu Kiekko Espoo. Jako první bych chtěl určitě poděkovat všem lidem, kteří se na této cestě podíleli a pomohli mi cestu uskutečnit. Dále svému klubu, který mi dal možnosti a finance a podpořil mě v tom. Poté týmu Kiekko Espoo, který mi umožnil být na této stáži, a speciálně poté Kamilu Mietinenovi, který byl výborným hostitelem. A jenom pro korekturu, special thanks to Kiekko Espoo, who let me be on that walking experience, and especially then to Kamilo Mietinen, who was the best host. A nyní teda k samotnému Finsku nebo mé cestě. Zde mám mapu Evropy, jenom pro představu, jak teda ta cesta vypadala, jak se všechno událo. Tak nebyl jsem na této stáži sám, byl jsem tam s kolegou z Vítkovic a s Davidem Takáčem a s kolegou z Třince, který je partnerský klub, a to byl Filip Ohera. Proto jsem zakreslil do mapy vlastně cestu od nás z Frýdku, jakožto z klubu, který je uprostřed. Jeli jsme do Krakova, což byla pro nás nejlepší volba, aby jsme odcestovali přímo do Finska. Je to nějakých 167 km, hodina 50 minut autem. A jeli jsme teda na letiště, odkud se dá letět přímým letem, trvá cca 2 hodinky přímo do Helsinek, což je město hned vedle Espoo. Nicméně my jsme byli nuceni letět přes Mnichov, kde jsme museli přestoupit, jelikož jsme si vybrali ranní let, který jiné spojení bohužel neměl. Takže jsme letěli trošičku déle, ale při zpáteční cestě jsme právě využili přímý let do Krakova. A z Helsinek poté do samotného Espoo už je to jenom půl hoďky, je to nějakých 30 kilometrů, je to vlastně na okraji jakoby Helsinek. Pro naše potřeby budeme srovnávat Espoo s českým městem Ostravou, a to hned z několika důvodů. Za prvé, jelikož rozlohou jsou relativně srovnatelná, kdy Ostrava má 214 km čtverečních, zatímco Espoo bez vodních ploch má 312. Je to sice rozdíl nějakých 98 km čtverečních, ale pro naše potřeby naprosto dostačující. Pokud budeme počítat ovšem u Espoo i vodní plochu, která je převážně tvořena mořem, bude to konečných 528 km čtverečních. Co se týká počtu obyvatel, Ostrava má 285 000 lidí, zatímco Espoo 300 000. Zde je ten rozdíl opravdu zanedbatelný. Jedná se o pouhých 15 000 lidí, což při takovém množství by se dalo považovat za nic. A co se týká města jako takového v závislosti na státě, Ostrava je 3. největším městem, zatímco Espoo 2. největším. Opět je to opravdu srovnatelné. Přejdeme tedy k jednotlivým částem Espoo, a to na Espoonlahti, na Matinkilu, Tapiolu, Lepavaru, Laxolahti. Ve všech těchto částech najdeme zimák nebo najdeme nějakou budovu, kde se nachází ledová plocha, minimálně jedna, a je pod klubem Kiekko Espoo. Když přejdeme na jednotlivé ty části, tak jako první jsem si vybral Espoonlahti, kde je klub nebo byl klub EPS, to vysvětlím později. Když se podíváme na obrázek, tak vidíme, že vlastně budovy, které jsou, tak jsou nahoře. Jedna, ta vlevo, tak ta je ta hlavní, kde se nachází jedna ledová plocha a je to taková modernější budova, zatímco ta více vpravo připomíná spíše stodolu a i rozměrově to není úplně zimák nebo ledová plocha pro IIHF zápasy, ale i tak se na tom hrajou utkání. Specifikum například, že tam jsou žluté světla, to všechno ukážu, ale když se podíváme, tak je to zase sportovní komplex, kde hned vedle je škola. Vlastně venku, když je zima, to znamená, když je sezona a je kolem nuly nebo pod nulou, tak mají venku ještě 2 další zimní plochy nebo ledové, kde jedna je teda ohraničena mantinely a druhá je čistě jenom led. Tady je hlavní ta plocha, nebo hlavní ta budova, kde je celkem moderní, tak to vypadá nějak zevnitř.
Samozřejmě součástí stáže byly i absolvování tréninku na ledě s hráči, mnohdy i vedení tréninku, takže to bylo úsměvné, když jsme se podívali potom na trenéra, jak je schopen si dát nohy na mantinel a takhle trénovat. A samozřejmě součástí každého zimáku je nějaká ta posilovna nebo místnost na protahování. Tohle byl konkrétně trénink U14, kdy jenom po tréninku měli vlastně lehký stretching. Tohle je ta druhá arena, kde byste v životě neřekli, že to je zimák. Takhle to vypadá zevnitř. Všimněte si, že 90% světel je žlutých a to jedno je bílé, prostě neměli žárovku, nám to takhle sdělili, tak tam dali bílou. Ale výborný koncept, prostě jako co víc si přát v tuhletu chvíli, kdy máte takto zimák. Když jsme tam byli, tak jsme šli na ledovou plochu, nebo šli jsme na trénink vlastně, když to řeknu, o 2:30 odpoledne a o 2 hodin už se tam proháněli děcka. A když jsme se ptali, kdo za ně má teda zodpovědnost, v případě, že by se něco stalo, tak nikdo. Oni sami a to si myslím, že u nás úplně nejde nějakým způsobem udělat. To bylo teda to Espoonlahti. Jako další se přiblížíme k Matinkyle. To byla naše hlavní stanice, kde jsme i poblíž bydleli. V minulosti tam bylo Espo Blues. Je to nějaké hlavní zázemí klubu, kde se nachází i kanceláře a nachází se tam veškeré vedení. Zase, když se podíváme na obrázek, je tam sportovní komplex, fotbalové hřiště, mají tam 2 budovy. V těch 2 budovách se nachází 5 ledových ploch. Specifické k tomu je, že mají 3 rozdílné rozměry, aby obsáhly všechny ty náležitosti jednotlivých, dejme tomu, soutěží nebo organizací. A zde trénují mládežnické kategorie do 14 let pod názvem Espo Blues a poté jako Espo U15, U16 a U18. To všechno si potom nějakým způsobem rozebereme. Možná jenom doplnit, že k tomu Espoonlahti, kde bylo to EPS, tak tam trénují mládežnické týmy do 14 let od EPS. Všechno potom vysvětlím a není kam spěchat. Takže když se posuneme dál, tak vidíme, že takto to vypadá nějakým způsobem z parkoviště, kdy vpravo vidíme hlavní budovu, vlevo opět jenom taková, řeknu, stodola, kde mají ale 2 ledové plochy, tak to vypadá zázemí na hlavním zimáku, kde mají chodbu vyzdobenou právě nějakými obrázky nebo fotkami z minulosti, čeho dosáhli, co všechno, jaké mají úspěšné osobnosti a podobně. Co je například trošku rozdílné od nás, od českých klubů, tak zde nejsou šatny, že by je měli sami pro sebe. Všechny šatny jsou erární a věci si dávají do takzvaných sušáren. Tady to je ta sušárna, kde vlastně hráč dostane takovou klícku, na kterou si nabalí všechnu tu výstroj od bruslí, golmani, betony a všechno. Odvezou to právě do té sušárny, kde je určitá teplota, aby se to vysušilo. A když jdou na trénink, tak oni si to vezmou a zase to převezou do té šatny. Takže opravdu tam jedeme tomu 6-7 šaten a ty se střídají neustále. Nikdo nemá svoji. Na dalším obrázku samozřejmě posilovna. Ta byla velice kvalitní. Kdybych to měl srovnat s naším klubem, tak taky máme, ale tady šlo opravdu o profi posilovnu. A když to vezmu v potaz, že tam nemají A tým tady na tom zimáku, tak ani vlastně juniorku U20, která spadá už pod A tým, tak si myslím, že to je hodně nad poměry Finska nebo celkově hokejových klubů. Jako další obrázek jsem si vybral jen pro zpestření třeba VIP pro trenéry, aby viděli na jednotlivá kluziště, kde i je sauna například, takže opravdu tam tím žijou. Zde je videomístnost nebo místnost pro poradu, kde se například setkali i hráči finské národnosti, kteří jeli na Four Nations, na NHL. Je to hodně používá to i reprezentace Finska vyloženě a někdy se tam používají nebo využívá se to i samozřejmě k nějakému zhodnocení zápasu nebo nastavení na další zápas.
Zde vidíme ty kanceláře, kde prostě jenom dlouhá chodba, dveře. Zvláštností například je, že jejich naturalita nebo jejich natural je takový, že tam nenajdete zamčené dveře. Ve smyslu, pokud tam ten člověk je a je někde na zimáku, tak on má otevřené dveře. Aby tam kdykoliv, kdokoliv mohl přijít na něho, počkat, jsou sami sobě otevření a snaží si hodně pomáhat. Samozřejmě, další nějaká rozcvičovna, kde máme například, kde chodily krasobruslařky nebo se využívalo na stretchingy a podobně. Strašně zajímavá místnost. Viděl jsem ji například v Salzburgu v akademii a je to místnost, kde se děti můžou učit. Přijde speciální učitel, mají pronajmutou, nebo ty děti tam chodí před tréninkem, po tréninku a vyloženě ten učitel se jim věnuje a dopomáhají jim k těm domácím úkolům, aby je zvládli správně, nebo když něco nechápou, nějakou látku, tak jim ji je schopen vysvětlit. Na další fotce máme tělocvičnu, která vlastně byste nikdy neřekli, že tam je. My sami jsme z toho byli velmi překvapeni. Šlo o to, že mezi zimákem nebo mezi ledovou plochou 1 a ledovou plochou 2 jsou normální dveře, kterých tam najdete 1000 na tom zimáku. A jedny právě skrývaly takovou tu tělocvičnu, kterou když projdete, tak vzadu vidíte dveře k druhé ploše. Tady je teda první plocha, ta hlavní, a ta je podle rozměru IIHF a hraje tam teda převážně U18 ročník. Zde je druhá a třetí plocha s tím, že druhá plocha je evropských rozměrů a třetí plocha je NHL rozměru, to všechno je v té hlavní budově. A zde potom, což je skoro totožný obrázek, jsou další 2, 3 a 4 plochy a to je v té menší budově. Zase mít 5 takovýchto kluzišť, obsáhnete tam jak individuální tréninky, tak jsme viděli, tak krasobruslaři, tak veškeré kategorie. Nikdo netrénuje v nějaký čas, například jako my, kdy jsme nuceni ve 12:45 začít už posunovat nějakým způsobem školu a podobně. Opravdu začínají třeba ve 3 hodiny odpoledne až, mají to hned vedle sebe. Na jedné části trénují kraso, na druhé hokejisti, hudba neruší nikoho. Mají to moc dobře vymyšlené. Na ty podmínky, které mají, to využívají skvěle. Zde vidíme například teda v těch zimních obdobích hlavně ty venkovní plochy, kdy je to přístupné pro každého, nic se za to neplatí, můžete tam jít kdykoliv, je to čistě na vás, samozřejmě na vlastní zodpovědnost. A je jedno, jestli si vyberete buď to ohraničený let, nebo ten volný. Ještě než půjdu teda dál, bych chtěl říct, že bavili jsme se s hodně lidmi, dokonce Kieko Espo má jednoho člena týmu, který mluví plně česky, jeho tatínek je Čech a ptali jsme se teda právě jaký je jeho denní schedule nějaký a vysvětlil nám, že okamžitě, když přijde ze školy, první věc, co udělá, je, že hodí aktovku do kouta a jde ven, kde je 2-3 hodiny, pak si uvědomí, že má trénink jakoby s trenérem, takže valí rychle na led s trenérem, tam se naučí nějaké například skills prvky, nějakou techniku bruslení, valí znovu ven, tam je znovu, zkouší si to a v průměru může být třeba 4-5 hodin denně na ledě. Což naše přírodní podmínky neumožňují, ale myslím si, že na to, v jakých jsme, když to řeknu, horších podmínkách, co se týká ledové plochy a obsaženosti ledových ploch, tak to děláme opravdu dobře a vyžíváme z toho maximum. Co se týká Tapioly, další část, tady vidíme opět sportovní komplex, všechno je dělané na ty sportovní komplexy. Zde hraje teda tým U20, ženy a A-tým. Vpravo uprostřed vidíme obrovskou nebo velkou budovu, tak to je právě ta Metro Arena, kde hraje A-tým a hned vedle toho je menší arena, kde se vleze například 200-300 diváků jenom, ale je to útulné, pěkné a hraje tam tým U20 juniorka a ženy. Ženy patří k jedním z nejlepších ve Finsku, ne-li nejlepším. Vyhrávají pravidelně rok co rok tituly. Mám tady nějaké obrázky, například to jsme my s kolegama, nebo s kolegy, kdy stojíme před Metro Arenou, byli jsme se podívat i na zápas, kde hráli proti, myslím si, že to byl Jukurit. Tato fotka je pouze ilustrační, protože
úplně se nám to nepodařilo vyfotit v tu chvíli, nicméně prošli jsme celý zimák, nic úplně speciálního. Přirovnal bych to k extraligovým zimákům v České republice. Co se týká hry, bylo tam mnohem více chyb než v Česku, jelikož přišlo nám, že hráči jsou vedení, aby byli co nejdále na kotouči. Ve výsledku to vypadá tak, že když Kijeko Espoo udělalo zakázané uvolnění, tak už byla nálada horší, a když to udělali po druhé do minuty, tak vlastní diváci na ně začali bučet, že se zbavují kotouče a že tohle to prostě nechtějí. A jinak individuálně velmi vybavená soutěž jakoby dovednostmi a herní činností jednotlivce, takže byla radost se na některé hráče koukat, jak co předvádějí v obrovské rychlosti. Tak to vypadá nějak po té pohled z relativně VIP. Tady máme tu ledovou plochu pro ty juniory, kde jsou udělané, když to řeknu něco jak ve Vítkovicích na malém zimáku, že máte jenom jednu tribunu, 5-6 řad, ale celkem obsáhlá. Vzadu vlastně vidíte všechny ty tituly, například těch žen, které opravdu rok co rok to vyhrávají. Když půjdeme dál, tak vidíme další Lepavara. Zde máme pouze jednu budovu. Je to vpravo dole, kde je označený ten panáček. Opět je to komplex, vidíme fotbal nějaký, atletickou dráhu. Když jsme tam byli my, bylo to na začátku března, tak ještě byl sníh, nebo dokonce nám tam sněžilo, bylo -6. Takže dokola běhají na běžkách a podobně. Je tam nějaký akvapark, fotbalové stadiony, klasika. Tady v Lepavaře to už není úplně tak o hokeji jako ženském nebo mužském, spíše se tam hraje ringet a je tam krasobruslení. Po případě viděli jsme tam vlaječky nějakých českých kempů, že tam byli a pronajali si právě tuto plochu pro své potřeby. Tak to vypadá plocha, opět všechno v tom Finsku, nebo na veškerých zimácích, na kterých jsme byli, a bylo to v Helsinkách, bylo to v Espoo a podobně, je stejný typ těch zimáků. Když máte dvě plochy, máte hned vedle sebe rozdělené jenom mostem, ať se můžete dívat na obě dvě strany. Takže vlastně nic zvláštního, na Finsku už taková klasika. Poslední je tady Laxolahti, tak zde trénoval tým EKS. Je tady jenom jedna budova a jenom jedno hokejové hřiště, což je celkem rarita na tento tým. Jenže v zimě máte hned venku venkovní plochu, kde se, nechci říct hraje hokejbal, ale když je zima, tak to zase zamrzne a máte zde obrovské jezero, kde se také bruslí, když je zima. Takže půl roku v roce tam ti hráči můžou bruslit, takže ano, vnitřní plocha je pouze jedna, ale venkovních je více. A zase je to komplex, máme fotbalové hřiště kryté, otevřené a nějaké posilovny, nějaký basket. Opět normální šatna jako všude jiné tam asi nenajdeme. Nějaká posilovna, rozcvičovna, tak to vypadá opět zimní stadion. Vůbec nedělají si nějakou hlavu s tím, aby to vypadalo, ale a hlavně, aby to bylo, aby to fungovalo, aby ty děti měly kde být a jak fungovat. Když jsme tam byli, byl tam nějaký školní trénink, kdy si škola přišla zahrát hokej. Tak to vypadá to venkovní hřiště a tak to je nějaký celý pohled, kdy vzadu vidíme vlastně i to jezero, vlevo atletickou dráhu a podobně. Přejdeme teda ještě dál. Co vás možná na první pohled tak neťukne, to Espoo je celkem široké nebo velké, rozděluje nám to, hranici nám rozdělují tečky, ale uprostřed vidíme vytečkovanou oblast, která se nazývá Kauniainen a ta jako taková, tak ta úzce spolupracuje s týmem Kijeko Espoo, mají svůj vlastní tým a úzce spolupracují od U15 a výše. Ten tým nikdy nebude v té nejlepší úrovni, ale právě spolupracují s ním proto, aby veškeré děti, i ty, co na to nemají, tam mohly jít a neměli zavřené dveře. Takže co se týká Kauniainenu, tak je to tady tato oblast, zde je jejich logo a jak jsem říkal, od U14 nebo po U14 spolupracují s Kijekem Espem
ve 2áčkové a áčkové úrovni. To bylo k rozdělení asi vše. Nyní tedy přejdeme plynule k historii klubu, nejdříve A týmu. V roce 1984 vzniklo jako takové Kiekko Espoo jako klub a v roce 1992 hráli poprvé nejvyšší finskou soutěž ligu. V roce 1999 se přejmenoval tento klub na Espoo Blues. V roce 2016 přišlo krušné období, kdy skončili bankrotem a museli se přejmenovat na Espoo United. V roce 2018 to došlo opět do takového stádia, že byl znovu bankrot a musel vzniknout nový klub, tentokrát Kiekko Espoo, které začalo v třetí nejvyšší finské soutěži a to bylo Suomi Sarja, kde hned ten rok, kdy začali, tak postoupili do vyšší soutěže, do druhé nejvyšší Domestis a od roku 2024 nebo v roce 2024 poprvé postoupili do nejvyšší finské soutěže, do ligy. Když se vrhneme tentokrát na historii mládeže, tak jako první byly 4 kluby, které vlastně figurovaly na jednotlivých územích, na těch městských částech. Jako první je Jahonka, ta byla 1957, druhé EPS 1970, třetí EJK 1978, v roce 1984 vzniklo Espoo Blues jako klub, kde byli muži, v roce 1988 EKS. Tyto 4 kluby, které vidíte nahoře, tak jednotlivě měly své zázemí v jednotlivých městských částech. S tím, že v roce 2010 se spojili první a třetí klub, tedy Jahonka a EJK v Blues Juniors, kteří měli zázemí v Matinkyle. A v roce 2017 se EPS a EKS spojili právě pod Kiekko Espoo. A v roce 2020 se i Blues Juniors přidali pod tuto organizaci a všechny ty jednotlivé kluby už měly tedy jeden název a jedno vedení a to bylo to Kiekko Espoo. Co se týká nějakých základních faktů, tak do U14 hrají všichni jenom Espoo nebo Helsinki ligu nebo areální ligu. To znamená, do nějakého věku hrajou pouze Espoo kluby proti sobě. Když jsou starší, už se tam přidávají Helsinki, když jsou ještě starší, už se tam přidávají týmy jako například Vipers, kteří jsou z jiné země, konkrétně jsou z Lotyšska, myslím, teď si nejsem úplně jistý. A do U15 tedy nehrají celostátní soutěže, ale od U15 už poté ano, postupové, sestupové a do U12 jsou bez výsledku. Kiekko Espoo má pod sebou 3000 hráčů, hokejistů. A když to přirovnám k nám, tak my jich máme desetinu. Máme jenom 10%, to znamená 300 hráčů v klubu, například u nás ve Frýdku místku. Jak jsem řekl, je to rozděleno na ty spádové oblasti neboli na ty městské části. Opět do U14 potom. Pouze potom už se to všechno slévá pod Kiekko Espoo a vytváří se úrovňové soutěže pro ty nejlepší. Mají 11 vnitřních ploch, 5 venkovních a 1 stadion pro A tým. Součástí Kiekko Espoo je 300 trenérů, 200 dobrovolníků. Dostávají, dejme tomu, nějaký peníz, ale není to rozhodně na uživení, je to spíše jenom takové kapesné. Je zde 10 šéf trenérů a podobně. A co se týká nějaké koncepce, tak vlastně jsou 4 úrovně. Jsou to 3Ačka, 2A+, 2A- a Ačko. Je to podle výkonnosti, jsou rozdělení tak, aby hráli proti stejně silným protihráčům a dávalo to smysl. A jak jsem řekl, od U14 nebo od U15 je to spojeno v jeden tým. Kiekko Espoo jako takové, tak vedení nastavilo nějaké 4leté programy. Ten první byl od roku 2017 do 2021. Provozní kultura, pevné základy pro všechny věkové kategorie, umožňující kvalitní sportovní výchovu a práci s mládeží. Zde bych řekl, že prostě to byly ty začátky, kdy se ty kluby spojily a oni potřebovali nastavit jednotnou kulturu, tak aby to všem vyhovovalo. Nechtěli do toho úplně zasahovat, nějak drasticky měnit
zvyklosti, takže to bylo hlavním důvodem, proč udělali takový program a jak ho chtěli dodržet. Další program je 22 až 26, s tím, že už tedy zjistili, že to funguje a přijímají další hodnoty a zvyšují uznání, spolupracují a podporují jednotlivé provozní kultury. To znamená, pořád pokračují v tom, že do U15 jsou ty kluby jakoby rozdílné a podporují je v tom mít tu svou morálku, rádoby mít tu svou historii a podobně. Ale snaží se to sjednotit, ať už tam není, dejme tomu, taková ta nevraživost, ale ať pořád fungují v tom nastavení, že jsou opravdu jeden tým, všichni. A průběžně aktualizují nástroje a operační moduly. Co se týká nějakých hodnot, tak mají 3 největší hodnoty, které ctí. To je Oikein je to vlastně vysoká etická morálka, rovnost, řídit se pravidla a respektovat hru. V praxi je to do the right thing, vlastně udělej správnou věc. Jako druhé je ty Icea, je to nikdo nezůstane sám, nápady a myšlenky každého jsou důležité, naslouchejte, buďte otevření nápadům, důležité úsilí každého. Do it together, dělejte to spolu. V praxi jste pouze tak silní, jak je nejslabší článek. Jako třetí, Sidamela, láska a vášeň pro hru. Uděláme to pro děti a mládež, starejme se jedno druhého. Do it with heart, dělejte to srdcem. Takže všechny tyto 3 hodnoty oni ctí a tím se snaží řídit. V praxi, když všechny tady ty hodnoty ctí, byl případ, kdy měli strašně šikovného hokejistu v juniorce nebo v U18, měl jít další rok do juniorky s tím, že se hlásil na vysokou školu, chtěl to být lékař a měl fakt potenciál být nejlepším ve své kategorii v celém Finsku. Řekl, že by byl moc šťastný, kdyby právě se mohl stát lékařem a jít to studovat. Neměl s tím nikdo problém. Řekli mu, běž, úplně v pohodě. Nikdo na něho nijak netlačil, že musíš hrát hokej, že jsi nejlepší. Prostě dělej to srdcem, baví tě to, chceš tam jít, běž. Jsou jinak nastavení než my. Další nějaké sekundární hodnoty, které mají, nebo nějaké cíle, akce a podobně, tak hlavními cílemi jsou přijímání hodnot a zvyšování uznání, jak jsem řekl, spolupráce a podpora jednotné provozní kultury těch 4 rozdílných klubů a průběžná údržba nástrojů a podobně. Ty akce jsou vytvoření kodexu chování pro zaměstnance, což bylo velmi důležité, jelikož opět všechny ty 4 kluby měly nějaký trošičku jiný kodex, jak se chovat nebo nechovat. Každoroční uznání zaměstnanců a zdůraznění důležitosti dobrovolníků. Opravdu, když jsem přišel na trénink například kategorie U11, tak měli stanoviště, kde bylo 5 stanovišť a na každém tom stanovišti byl minimálně 1 až 2 trenéři. Všichni dobrovolníci, z řad bývalých hokejistů jakožto rodičů nebo jenom fanatiků hokejových. Měli tam jednoho trenéra, který za to zodpovídal. V našem případě s náma byl i ten Kamilo Mietinen, který je šéf trenérem. A s námi tam bylo 10 trenérů, což tady v Česku moc jakoby nenajdete na normálním tréninku, ne na přípravce, ale na normálním běžném tréninku. Spolupráce. Zase zdůrazňují to využití bývalých hráčů, jak jsem řekl. Schůzky a akce pro vedoucí týmu, pokladníky, prostě udržovat to pospolu, nastavovat ty hodnoty, jak mají být. Vyjasnění a rozvoj vedoucích struktur a rolí, říct si prostě, kdo co má na starost, kdo je za co zodpovědný, ke komu se případně obrátit, když něco nebude fungovat a podobně, a transparentnost a daní tvářím operací. A ještě jsou zde nástroje, tak pokyny k používání aplikací, průběžné audity, identifikace a rozvoj oblastí pro zlepšení v programu kvality. Takové ty základy, které by měly být nastavené samozřejmě i u nás a mnohdy jsou. Takže to není až taková změna proti Česku. Zde jenom pro představivost mám tedy nějaké people in charge, takzvaně lidé u moci, nebo kteří o tom rozhodují. Rozdělil jsem to na 4 kategorie. První je management, druhý je ženský hokej a ringet, třetí je klučičí nebo chlapecký hokej a ten poslední mám jakoby development a goalmani. Zde si můžete prohlédnout jednotlivé obličeje a kdo co má na starost. Když se podíváte doleva dolů na klučičí hokej, tak my jsme právě, naším hostitelem byl Kamilo Mietinen, který je head of coaching under 11 to under 14. U11 až U14 a má na starosti veškeré ty týmy. Zajímavostí například je 2 trenéři nebo 2 šéf trenéři golmanů
U každého týmu je ještě jeden dobrovolník trenér golmanů, takže na 30 trenérů golmanů například. Opravdu ten počet tam je, těch lidí, co se kolem toho pohybuje, těch dobrovolníků nebo ze stran dobrovolníků je neskutečný. Když půjdeme dál, tak už se tedy dostaneme k jednotlivým kategoriím. Ty kategorie jsem nějakým způsobem buď to dal dokupy nebo pojmenoval a nyní budu k ním více hovořit z praxe a co jak se tam vlastně praktikuje. Takže jako první máme školku. Školka je pro ročník 2018 až 2020. Mají dvě tréninkové jednotky za týden pouze. Samozřejmě po dobu 8 měsíců a 2 měsíce letní přípravy tady školka samozřejmě nemá. Co se týká financí, je to 85 € na sezonu, což vůbec není moc. Je to klasická školička bruslení, nehrajou zápasy, jenom si hrají na ledě. Nemají žádné specifické tréninky, techniky bruslení a podobně, prostě hrajou různé hry na ledě, ťapkají, snaží se jenom seznámit s tím. Když přejdeme dál, první kategorii, která už je oficiální pod klubem, je U8. To jsou hráči ročníku 2017. Ti mají taktéž dvě tréninkové jednotky za týden. Je tam 110 až 120 hráčů. Opět musíme brát v potaz to, že počítáme všechny ty momentálně 3 kluby, což je v Matinkyle, v Lepavaře a v Espoonlahti, je to EPS, EKS a Blues, tak to do té U15 jsou rozdělené takto na 3 různé týmy. A tyto týmy hrajou Espoon League a to je právě, že se potkávají pouze mezi sebou. Dohromady teda sčítají 110 až 120 hráčů a příspěvky jsou 80 € na měsíc. Což už je dost, ale vydržte, než se dostanu do poslední části prezentace, kde už to bude astronomicky jinde ta částka. U9 až U10. Tuto kategorii jsem spojil, jelikož mají víceméně stejné nějaké charakteristiky. Samozřejmě mají oddělené, nemají žádné spojené třídy smíšenky. To znamená, hrají to 2016, 2015, mají 2 až 3 tréninkové jednotky za týden, opět 110 až 120 hráčů. Příspěvky 85 pro U9, 100 pro U10 za měsíc a hrajou Lion League. Lion League jsou ty 3 kluby ESPO plus Helsinki. Helsinki jsou půl hodiny ani ne od ESPA, takže v pohodě. Systémem opět je malé hřiště. Stejně tak jako U8, tak i zde hrajou pouze na malé hřiště. Když přejdeme dál, tak máme U11 až U12. A tady mám specifikum, jak jste si všimli, přibyla mi tam jedna tabulka. Jsou 3 úrovně. Zde už se rozdělujeme na 3 úrovně výkonnostní, a to jsou 3Ačka, 2Ačka a 1Ačko. Tak, aby to každé dítě mohlo hrát právě v té své výkonnostní kategorii a nenaráželo právě na odskočené hráče nebo naopak na nějaké momentálně horší hráče. Je to 2013-2014 ročník, opět mají 2 až 3 tréninkové jednotky za týden, plus samozřejmě nějaký ten off-ice už. 90 až 120 hráčů, příspěvky pro U11 až U12 můžou být 90 až 140 €. Zde je to hodně závislé na cestování, to znamená, jestli jedou vícekrát ven nebo hrajou doma, jestli tam je nějaký trenér z řad rodičů nebo si musí najmout nějakého externistu a podobně. Opět na malé hřiště, ale pouze 50% těch zápasů a 50% už mají přechod na velké hřiště. Byli jsme na tréninku U11 právě v tom EPS, v tom Espoonlahti, právě v té stodole, kde máme žluté žárovky a jednu bílou. Měli tam stanoviště, na kterých jsme byli, hovořil jsem o tom, měli tam až na 10 trenérů. A k jednotlivým stanovištím jenom lehce vysvětlím. Číslo 1, klasické 2-2 s žolíkem trenérem, kdo získá kotouč útočí, když se ho ujme opačný tým nebo druhý tým, musí si narazit o trenéra, aby se změnily role. Ve dvojce máme minihokej na 3 branky. Ve trojce klasické přijdej a jeď, vystartuje s kotoučem, dává nahoru. To samé dělá vrchní hráč směrem dolů, mezitím si hráč číslo 1, který dával přihrávku, najíždí do palebné pozice a dostává takzvaně, řekněme, do slotu, odkud pálí na bránu. A stanoviště číslo 4
1 na 1 bruslařské souboje, přechod jízda vzad, jízda vpřed. A 5 1 na 1 do situace 2 na 1, kdy si můžu nahrát vlastní skupinou a tím uvolnit dalšího hráče do situace. Mám k tomu i video, krátké video, které jenom pustím. Zde je tedy to 5. cvičení 1 na 1, kdy přihrávkou uvolňujeme hráče do situace 2 na 1. Je to tedy kategorie U11 bez rozdílu. U11 jsou tam všichni hráči všech těch výkonnostních kategorií. Zde vidíme 1, 2 na 2 plus žolík s trenérem. My jsme tam byli tentokrát 2 trenéři. Dostávám přihrávku, vracím, mění se role. Podobně zde mám stanoviště uprostřed, tedy 3. Nechci říct, že tam byly úplně všechny ty výkonnostní skupiny, protože U11 například zde v tom EPS, v tom Espoonlahti, to bylo nastavené tak, že máme 3Ačkovou kategorii, 2Ačkovou kategorii, ty trénovali spolu a 1Ačkové tam moc hráčů nebylo, takže je dali právě do těch 2Ačkových. Takže to byla 3Ačková, 2Ačková kategorie. Když půjdeme dál, opět byli jsme na dalším tréninku v kategorii U11, to tentokrát se omlouvám, to mám špatně, nebylo to v EPS, ale bylo to v Matinkyle, byly to Blues a uvidíte sami. Jednoduché, pouze přihrávka, přechod do jízdy vzad, dostává nahrávku, kde se otáčí kolem své osy, jede na branku, kde zakončuje střelbou, bere si další kotouč a zpátky klíčkuje přes 2 překážky, kde také zakončuje, uprostřed nějaké to bruslení a vpravo vidíme hokej na kuželky 1 na 1, vlevo na golmany. Nic velkého, nic světoborného, klasický stanovištní trénink. V kategorii U13 až U14, tak opět zdůrazňuji, že to mám jenom já, tak to pojmenované, oni mají U13 zvlášť, U14 zvlášť. Ročníky 2011, 2012, tréninky 3 až 4 tréninkové jednotky za týden, plus off-ice vyloženě snad po každém tréninku, stane se, že někdy ne, ale drtivou většinu času ano. 100 až 130 hráčů, příspěvky činí 150 až 250 eur na měsíc, opět závislost. Mám svého trenéra, který kdysi hrál hokej a věnuje se mi, nemám, musím sehnat externistu. Případně jezdím daleko, nejezdím daleko. Zde se hraje takzvaná ta Area League, kde právě je Espoo, Helsinki a přes moře tam trajektem dojíždí právě ti Vipers a podobně, s tím, že top 4 hraje proti sobě finálku. Hrajou tedy už od U13 na velké hřiště, všechny utkání. Jsou zde 2minutové tresty a zvláštností je, že zde už se, když hrajete trest, oslabení, tak můžete normálně vyhodit kotouč na přes všechny čáry jako zakázanou volní a nepočítá se to. Do kategorie U12, pokud už hrajete na velké hřiště, jelikož oni hrajou 50 a 50%, a uděláte zakázané uvolnění v oslabení, tak se normálně píská. Chtějí donutit ty hráče hrát s kotoučem, i když jsou ve 4. Byli jsme na zápasech, nevidíte to často, že by opravdu vyhazovali kotouč. Všichni se snaží hrát co nejvíce na kotouči. Nejsou tam žádné zbytečné čipování, kdybychom se zbavili kotouče a museli o něho bojovat. Pokud je čip nebo nahození, je to za účelem, že mi tam jede hráč a 100% ho získá. Ještě jsem zapomněl zmínit, že jsou teda 4 kategorie, nebo 4 ty úrovně. Už jsou ty 3Ačka, 2A+, 2A- a Ačko. Zde mám ty kluby jednotlivé. EPS v této sezóně, která měla všechny 4 kategorie, 3Ačko, 2A+, 2A- a 1Ačko. Týmu EKS byly 2 kluby, nebo byly 2 kategorie, 2A+, 2A-, a v týmu Blues byly opět 4 kategorie, 3Ačka, 2A-, 2A- a Ačko. Ono mezi rozdílem 2A- a 2A+ je asi takový rozdíl, že vyhrajete nějakou soutěž do nějaké doby do listopadu, kdy poté se rozdělují 2A+ a 2A-. Buď jste skončili dobře na tom v tabulce a jdete nahoru, nebo jste na tom skončili špatně a jdete do té spodní skupiny. Proto, když jsme tam byli, tak hodně těch
členů vedení a těch šéftrenérů si stěžovalo na to, že právě ti Blues to zkazili tuto sezónu, že si to nepohlídali a nebyli v tom 2A+, aby obsáhli všechny právě ty výkonnostní kategorie. Opět, byli jsme na tréninku U13, 3Ačková, tudíž ta nejlepší, Blues, Matinkila, kde trénovali, tady měli hru, na druhé straně nějaké skills. Zde klasicky snaží se nácvik, obrana prostoru, hrajou 3-1 po hranici kruhu, uprostřed jeden bránící, který obsazuje prostor a snaží se dostat gól. Zde mají nácvik odebírání kotouče od mantinelu s následným vystartováním a zvratnou klíčkou s užitím punche. Většina tréninku takto byla rozdělena. Pokud tam byl development coach, který tam momentálně je, tak polovina tréninku nebo polovina hráčů byla s ním, v polovině se vyměnili a druhá polovina hrála hry. A hráli 2-2 z žolíky, 3-1, 1-1 a podobně. Další, co jsme byli, byl tedy zápas proti Estonia Vipers a byla to U13 2Ačková kategorie, což už není ta nejlepší, ale je to ta střední. Hrálo se to v Espoonlahti a vidíte, ta plocha sama o sobě nemá hokejové rozměry na to hrát utkání, ale oni ji využívají právě k tomu, že tam hrajou ty horší týmy nebo horší, ty 2Ačkové a podobně, s tím, že je to malé, máte méně času na rozhodování a více musíte zrychlit hru. Tím pádem se snaží takhle posunout hráče kupředu výkonnostně. A dále jsme byli na tom hlavním zimáku, opět Espoonlahti, kde tentokrát už hrálo EPS proti Blues a je to U13 zase 2Ačková kategorie. Když se na to takhle nějakým způsobem podíváte, tak hráči nemají vyloženě systém, samozřejmě ví, kdo je obránce, ví, kde je útočník, kde přibližně by se měli pohybovat, ale vůbec nemají založení nějaké nastavené nebo natrénované, kdo kde by měl jet, když ten puk jde na tu stranu a podobně. Hodně dbali na individuálních dovednostech, ovšem ve 2Ačkové kategorii už je to takové na pomezí, jestli tam ty individuální dovednosti jsou na takové úrovni, anebo právě nejsou. Na U14 jsme byli také na ledě a je to 3Ačková kategorie, kde opět byl development coach a jak jsem řekl, jedna polovina hrála hry, hrála 2-2 a druhá polovina trénovala punche. No, v praxi to vypadalo nějak takto, kdy nejdříve si to rozfázovali do jednotlivých částí, kdy dělali brzdu na vnější hraně, následně z toho změnili směr jízdy, poté start, poté šli do kruhu, kdy to trénovali a jako poslední to trénovali s kotoučem. Když jsme tam byli, tak ty děti to dělali poprvé a za těch 20 minut, než přešli do té finální verze s kotoučem, se to naučila polovina, řeknu, z té nejlepší kategorie, pouze polovina. A když jsme tam přišli další den a podívali jsme se, tak už to uměli všichni. A uměli to protože oni šli ven a protože je to baví, oni jsou nastavení tak, že prostě je to baví ten hokej a trénovali to sami. Ten trenér jako development coach jim dal jenom nějaké noty, jak by to mohlo fungovat a oni potom to zkoušeli už sami. A na druhé straně, jak jsem řekl, hra 2-2, 3-3, 1-1 na bránky s golmanama. Samozřejmě byli jsme i na hrách, nebo na hře se podívat, to bylo v Helsinkách, kdy hráli proti Blues. Je to 3Ačková kategorie. Krátký úryvek, úplně se nám nepodařilo zachytit poté už, jak přesně oni hrají, protože taky jsme se pořád nechtěli jenom dívat do mobilu, ale chtěli jsme tu atmosféru a všechno nasát, takže víceméně, když to řeknu, vypadalo to podobně jako u nás, pouze s tím, že opravdu jste neviděli žádné nahazované puky nebo podobné věci, ale viděli jste více chyb v obranném pásmu, kdy ti hráči opravdu se snažili tvořit tu hru, vyvést ten kotouč, nezbavovat se ho, nezahazovat a z toho pramenily ty chyby.
Kategorie U15 a U16. Zde už tedy od U15 dochází ke sjednocení těch 3 klubů do jednoho, do toho Kijeka Espa, a hrají pod tím jedním názvem. Jsou to ročníky 9 a 10, 3 až 4 tréninkové jednotky za týden, plus off-ice, plus mají možnost ranního tréninku, 100 až 120 hráčů, cena 300 až 350 euro na měsíc, což už je opravdu hodně, ale Finsko zase jako takové má trošku jinou pozici ve finančním světě, kdy ty vyplaty jsou trošičku větší než třeba u nás a nepoznáte nebo nepřijdete před zimák a nevidíte tam úplně nějaké vyloženě staré auta, ale spíše z těch bohatších rodin. A Espoo jako takové je relativně bohatým městem. Od U15 je opět areálík s tím, že to hrají do listopadu a potom už se rozdělují, když jste moc dobří, jako opravdu, že jste v té top 3-4, tak už jdete do té celostátní soutěže a od U16 už hrajete vyloženě jenom celostátní soutěž. Zde jsou 3 úrovně, 3Ačko, 2Ačko a 1Ačko. V této sezóně pro U15 bylo Kijeko Espoo rozděleno na 3 dovednostní nebo výkonnostní kategorie s tím, že těch hráčů měli opravdu hodně a tak vytvořili několik těch kategorií. Vytvořili 5 týmů. Dva týmy měli 3Ačkové, kdy oni je neměli rozdělené podle výkonnosti typu vy 3 jste nejlepší, půjdete do 3Ačko 1. Rozdělili je půl na půl, tak ať jsou vyrovnané ty týmy. Cca po 45 hráčích dohromady, to znamená nějakých 22 hráčů na tým, což je úplně ideální, vždycky máte někoho nemocného, někdo nemůže a podobně. Takže proto udělali 2 ty týmy, potom z hráčů usoudili, že těchto 20 hráčů má na 2Ačkovou kategorii, tak udělali 1 kategorii a poté měli horší hráče opět až na 50 hráčů, tak udělali 2 kategorie 1Ačkové, opět 50 na 50, ať hrají. A jak jsem zmínil, už úzce spolupracují s tím klubem, s tím spřáteleným, z Kauniainenu, který hraje tedy tu 3. nejvyšší soutěž, tu Ačkovou, a je to jako 3. klub vedený a měli tam 15 hráčů asi z toho Kijeko Espa. A to je asi tak nějak víceméně momentálně vše tady v té kategorii, s tím, že je strašně důležité si uvědomit, že ti hráči, vy v tom listopadu můžete ty hráče posunout výš nebo níž. Vy se můžete rozhodnout, ano, udělal jsem špatně, tady ten hráč není na 2Ačka, ale je lepší, můžu ho využít výš, dám ho stabilně do vyšších. Samozřejmě jsou tam nějaké pravidla, kdy vy můžete jako 2Ačkový hráč hrát za 3Ačkový tým nějaký počet zápasů, i ten 3Ačkový může pár zápasů odehrát za ty nižší, ale moc se to neděje, děje se to fakt jenom pouze v případě, kdy jde o poslední zápas. Když to řeknu hloupě, vím, že mám kategorii 3Ačko, 1Ačko a 2A minus a potřebuji dělat 2A plus, tak v tu chvíli ho pošlu do toho 2A minus, ať opravdu prostě to mám nastavené tak. Jelikož je to jedna z nejlepších a největších organizací v tom Finsku, tak se o to snaží. Pro U16 jsou 3 úrovně, je to SM, Mestis a Suomi Sarja. Jsou 4 hráči v takzvaném taxi squadu do prosince. V prosinci je můžou vyměnit za jiné 4 hráče. Taxi squad je to, co jsem říkal, ti hráči se můžou pohybovat mezi tím Mestisem, mezi tím SM Sarjou, nebo mezi Mestisem a Suomi Sarjou a naopak. Zde 26 hráčů v té národní lize, v té největší, v té SM Sarja, 26 v Challengeru, v Mestis, v té druhé nejvyšší a 50 hráčů opět 50 na 50, to znamená 25 a 25. Suomi Sarja, 1Ačková kategorie, tým 1 a tým 2. Opět spolupracují s týmem s tím spřáteleným, s IFK, který opět sčítal na nějakých 15 hráčů z Kijeka Espa. Byli jsme opět na tréninku se podívat, dělali 3 stanoviště, úplně jednoduché, je to U16, 3Ačková kategorie, tudíž ta nejlepší, která hraje tu celostátní soutěž, tu SM Sarju, tu národní ligu. Stanoviště nejvíce po levé straně, úplně jednoduchý nácvik, vlastně přihrávky do slotu nebo někde na vrchol kruhu, z čehož se musí vymanit.
a vystřelit uprostřed jenom trénink dorážek, jednoduše nahrávka o nahrávač, nebo přihrávka o nahrávač a dorážka. A poslední nejvíce vpravo situace 1-1 s následným 2-0 nahrávka z rohu. Opět máme k tomu i video, kde to budu ještě představovat. Vlastně tady máme vlevo úplně, nebo na nejzdálenější části vidíme právě to najetí si na vrchol kruhu do slotu, případně, teď to tam nevyšlo, a vymanění se spoza barelu uprostřed, střelba nebo dohrávání situace z dorážky a zde 1-1 s dobruslením, kdy okamžitě po situaci následuje situace 2-0. Ať už je to odskočením nebo zůstává na clonu, už to je pouze na jejich hokejovosti, jak to vyřeší. Nechávají jim relativně volnou ruku. Zase dají jenom nějaké notičky, jak by to mohlo vypadat a oni si to udělají sami. Tady vidíme dorážky a vzadu se momentálně mění ty dvojce nebo čtveřice pro cvičení. A poté jsme byli překvapeni hrou, kterou hrajou úplně ty samé hry, co hrajeme my. Celkově ten přístup k těm tréninkům, když jsme se na to dívali s kolegy, tak nebyl rozlišný v tom, co dělali nebo jakým způsobem oni trénovali jakoby dávkami. Ty tréninky vesměs byly hodně podobné těm našim, nebo alespoň teda z mé praxe, co děláme. A jediný přístup byl v tom, že oni tím, že tam nemají takový ten časový pres, tak měli na všechno čas. Takže oni neřvali. Za celou tu dobu, co jsme tam byli, jsme neslyšeli jediného trenéra zařvat. Maximálně jednou, když puk vletěl pod rolbu, když už jela. Jinak nikdo nikdy neřval. Když něco nefungovalo, zastavili to. V klidu jim to všechno vysvětlili. Pro ně bylo strašně důležité, což by mělo být samozřejmě i pro nás. A to bylo vysvětlit hráčům, proč to dělají. Jak to mají udělat, je jedna věc, ale proč to tak mají udělat, je druhá věc. A bylo strašně krásné potom vidět, například, když jeli triviální cvičení, například, kdy dostávali kotouč na mantinel a měli z něho vystartovat do brány ve středním pásmu, tak bylo strašně krásné už pozorovat, že většina těch hráčů už pochopila tu hru natolik, že věděli, že se mají podívat přes to rameno, jestli na ně nestartuje obránce, nebo jestli mají ten čas na to. Že už to používali automaticky v tom tréninku, ty situace jakoby do hry a pak se to přenášeli a to z nich dělalo samozřejmě ty lepší hokejisty. Takže to se mi nejvíc líbilo, že ne ty tréninky, že by byly odlišné, co se týká cvičení. Samozřejmě viděli jsme development trenéra, který nám do detailu rozebral, jak se má trénovat punch, jak se má trénovat odraz z vnější rany při přešlapu a podobně. Ale pro nás bylo strašně důležité, že jsme viděli ten jejich přístup, tu lidskost. Zde mám teda ještě nějaké ty hry, klasicky 2-2 s nahrávačema. Je to vlastně trénink, kdy bránící hráči by si měli obsazovat hráče bez kotouče, neměli by moc chodit po hráčích v rozích. Jediné, co je trošičku jiné, než třeba děláme my v našem klubu, je, že my ty hráče máme za bránou a možnost střelby jim moc nedáváme. Tady vidíme, že hráči v rohu jsou vytažení a můžou i vystřelit. Jinak klasická hra, co děláme i my. U16 2Ačková kategorie, to už je ta střední. Hráli vlastně 3-3, tohle je nácvik hry. 3-3 s tím, že nechávají dojet pouze do situace 3-2 a jednoho hráče nechávají odstoupeného na modré čáře, který dostává kotouč do breaku a je to nácvik jakéhosi backchecku. Když to opět ukážu, tak je to modří útočí, bílý zůstal na modré čáře, čeká. Poslední vrcholový modrý si ho hlídá, ale vidí, že má možnost zaútočit, tak se zapojuje do útoku. Zatímco vrcholový bílý čeká na modré čáře do breaku. Bránící hráči mají za úkol dostat kotouč, buď s ním vystartovat sami, nebo dát kotouč samozřejmě do breaku. Jak se děje teď? Zde byl offside. Takže i na offside samozřejmě hrajou. Pro kategorii U18 to jsou ročníky, to už je dvojročník a je to kategorie 07 a 08. Jsou 4 tréninkové jednotky za týden, plus mají off-ice, plus 2 ranní tréninky, takže už je to opravdu na akademické úrovni. 100 až 120 hráčů a zde jsou příspěvky 400 až 500 euro za měsíc. Což je opravdu hodně. Jsou zde 3 úrovně SM Saria, Mestis a i Suomi Saria. Opět i zápasy jsou takové. Už
tady do té kategorie, do té nejlepší, už se opravdu dostanou jenom ti top hráči, kteří na to mají výkonnostně a mentálně, tak bohužel i finančně, protože už to není úplně tak jednoduché zaplatit to. A ta cena se hodně bude odvíjet od toho právě, jestli hrají tu nejvyšší soutěž. Když ano, tak je to opravdu těch 400 až 500 euro na měsíc, pokud budou cestovat daleko, pokud se dostanou do nějakého playoff a tak dále. Pokud mají svého trenéra, ale tam už jsou profi trenéři většinou, kteří vedou ten tým jakoby jako svůj vyloženě, žádný externista nebo podobně, ale záleží, jak moc dobří jakoby jsou v té soutěži a podobně v tu chvíli. Pro tuto sezónu to bylo tak, že vlastně opět 4 hráči do taxi squadu, od prosince, v prosinci můžu měnit 4. Kieko Espoo mělo 2 týmy, nebo 2 kategorie, 2 ty úrovně, a to byla ta nejvyšší a druhá nejvyšší, byla to SM Saria a Challenger, kde měli v průměru 25 až 28 hráčů v každém tom týmu, ale tady je rozdíl v tom, že vlastně ta soutěž je nastavená tak, že v prosinci se ta liga rozděluje na to, nebo se stopne, je to jedna část té soutěže a 2 poslední týmy padají z té nejvyšší soutěže do té druhé nejvyšší. A naopak, z té druhé nejvyšší 2 postupují do nejvyšší. A tak samo se to děje v té třetí a druhé. Z druhé ligy padají 2 hráči do třetí a z třetí ligy 2 hráči jdou nahoru do druhé. Takže všichni se snaží být v tom topu, ať nespadnou a můžou hrát dále. Opět spolupracují s Kauniainenem, s IFK, kde je třetí nejvyšší soutěž, ta Suomi Sarja, opět 15 hráčů v průměru minimálně tam to Kieko Espoo má. Co se týká nějakých tréninků, byli jsme opět na stanovištních trénincích. Naprosto jednoduché, vlevo vidíme situaci, kdy hráč pouze dává útočník na obránce, sklepává na druhého útočníka, jedou klasickou situaci 2 na 1. Nic víc, uprostřed nácvik střelby z první, vpravo situace, kdy hráči jedou, dostávají kotouč vlastně odskakují od brány do rohu, dostávají kotouč, tam ho odebírají, snaží se zakončit před bránou. Dělali to bez odporu, poté s lehkým odporem, potom s maximálním odporem. Zase máme nějaké video, které bych chtěl ukázat. Uprostřed střelba z první, vzadu narážečka s obráncem, rychlá situace 2 na 1, i hned do brány. Zde nácvik odebírání kotouče za bránou a následné zakončení ze situace. Momentálně je to situace 1 na 0, poté budou přidávat 1 na 1 s obracenou hokejkou, 1 na 1 už poté ve finální verzi s maximálním odporem. Další hru, kterou dělali, jsou takzvané 3 puky. U nás například jsme 3 puky hráli tak, že máme dvojce, trojce, čtveřice, je to jedno proti sobě, mají jeden kotouč, s tím musí zakončit, když dají gól, uprostřed je třetí kotouč, který musí vzít, zakončit, pokud se jim to povede do té doby, než poslednímu nebo než druhému týmu zakončit, berou i třetí kotouč a hrajou už 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4. Zde to bylo 2 na 1, takže ve videu hrají situaci 2 na 1, uprostřed je třetí kotouč, 2 týmy proti sobě, snaží se dát gól, když dají gól, utíkají nebo jedou rychle nahoru do středového kruhu pro třetí kotouč. Jediné, co tady bych trošičku vytknul, bylo to, že samozřejmě, když nedám gól, dlouhou dobu pískám, jdeme znovu, ale shodli jsme se všichni 3 trenéři na tom, že za nás, i když dali rychlý gól a dali rychlý druhý gól, už je nenechávali dohrát situaci, kdyby jeli pro ten třetí kotouč a sváděli souboj 2 na 2, 3 na 3 přes celé hřiště. Že hráli pouze 2 kotouče. My jsme zvyklí tedy hrát na 3 kotouče s dohráním až do konce. Co se týká týmu U20 a A týmu, tak to nespadá pod mládež Kieka Espoo. U20 spadá pod A tým, takže mají úplně jiné vedení, jinou strukturu a všechno. Mají to zázemí v té Tapiole, kde je ta Metro Arena a právě hned vedle ten ženský tým s tou U20. I tak jsme měli to štěstí, že jsme viděli tedy Helsinki proti Kieku Espoo hrát playoff. Co se týká nějaké, říct, jak bych to řekl, rivality, tak je to něco, jak kdyby hrála
jak kdyby hráli Pardubice proti Hradci, nebo jak kdyby hráli Třinec proti Vítkovicím. Prostě fakt rivalové, je to derby, nikdo si nedává nic zadarmo. Takhle nějak ta hra vypadá, cca. Přirovnal bych to k naší juniorce asi srovnatelně kvalitativně, pouze jsou tam opět ty rozdíly, že ti hráči se snaží být na kotouči. U nás je to spíše o tom získat tu územní převahu, ten kotouč, nehrát si s tím v obranném pásmu, snažit se ho dostat k soupeři a tam s tím něco tvořit. Tady se snaží být hráči na kotouči, teď jediné nahození, ale za účelem opravdu, že ten hráč tam měl být první, zaspal, ale většina toho času, co jsme to sledovali, tak těch nahození byla fakt po skromnu a spíše jsme viděli opravdu moc pěkné a individuální dovednosti na vysoké úrovni. Co se týká golmanů, jenom poslední slide tady mám, tak od vlastně trenéři brankářů a brankáři tam jsou od kategorie U9 až U20. Mají jeden speciální trénink za týden plus jeden off-ice. Mají tam 100 až 120 brankářů. 2 full-time hlavní trenéři, ti šéf trenéři, U9 až U14 a poté U15 až U20. My jsme měli obrovské štěstí v tom, že tím, jak ti trenéři a šéf trenéři byli strašně otevření nám a přívětiví, tím, že je to mladý klub a moc lidí tam na stáži, tak to nebylo, tak my jsme s nimi měli možnost chodit na obědy, vysvětlili nám, jak funguje nejenom hokej, ale celkové Finsko, přístup rodičů, přístup hráčů, nějaká ta nátura a podobně. Takže jsme tu zpětnou vazbu od nich, nebo zpětnou vazbu, ty informace od nich opravdu měli a myslím si, že nám to opravdu všem dalo hodně. Mají až 30 trenérů brankářů, je to jeden trenér brankářů na tým. Jsou to z řad dobrovolníků většinou, nebo takových těch, co dostávají kapesně za to, ale mají je tam, opravdu se jim věnují a snaží se a mají jeden individuální plán pro každého brankáře zvlášť. Na tom právě pracují ti dva trenéři, Riku a druhý pán, na kterém zapomněl jsem jméno jeho. A to je vše od nás, nebo ode mě. Já vám moc děkuji za pozornost. Snad se vám prezentace od Kijeka nebo o Kijeku Espu líbila. Jsem rád, že jsem vám to mohl přednést jako součást semináře. A já jsem Filip Indrst z klubu HC Frýdek Místek a byli jsme tam opravdu, není to jenom má zásluha, byl jsem tam s kolegy, s Davidem Takáčem z Vítkovic a s Filipem Mehrou z partnerského klubu z Třince. Takže ještě jednou vám děkuji a snad se vám prezentace líbila.